lidi, já vás vítám dalšího videa. Tohle video bude hlavně o mně, co vlastně umím a co neumím. Typu. Ano, umím pár kůl, ty vole. Jo. No, to bych mohl říct strašně rád, kdybyste měli do komentářů, nebo pod ty moje videa psali nějaký komentáře. Byl bych za to strašně rád. Když tak já bydlím v Plzni, ale adresu vám říkat fakt nebudu. No, ale na komentářů si mě můžete něco psát. Na komentářů mi můžete něco psát. Já můžete mi dokonce sledovat na TikToku, Instagram ještě nemám, ale budu mít. A vlastně mě taky můžete sledovat. Nebo až budu mít Instagram v 10 letech, nebo dokonce v 9, tak mě budete moc sledovat na obou stránkách. Na TikToku i na Instagramu. A vlastně, když mě budete dávat follow, tak já vám řeknu dát follow zpátky. Jo. Jeden výtahem do čísla vám neřeknu, bohužel. Jsme doma. No. Takže tak, no. Každopádně tohle bylo takový kratší video. Takže já doufám, že vám tohle video líbilo. Ano. Dejte like. Odběr. A... Odběr a zvoneček, like, dokonce teda mě pokud můžete i sledovat dokonce na tom. Na Instagramu teda, tak já se stáhnu. Jo. Možná ne, ale jo. Já to tady už tupo, vidíte. Dneska to opravdu nesmok. No, takže já doufám, že to na trhle líbilo video, líbilo, tak pokud dejte like, píšte komentář a zatím čau a pište mi do komentářů něco, jo? Tak ahoj.